Takže zdravím všechny mámy, táty, kluky, holky, tety, strejdy, babičky, dědečky a vítám vás u první epizody na Payday 2. Payday 1 už jsme možná na dobro opustili, ale tak máme tady náhradu, je tady číslo 2. A se mnou jako obvykle bude hrát slavný drtič Migdo Dragon. Tak na poprvý si dáme vánoční kampaň White Xmas, což je taková dobře skrylící mise, kde se sbírá kokain, který je obsažen ve vánočních dárečkách. No, ten se pak nahází do helikoptéry a čím víc, tím víc expu a peněz, jak to znáte. Tak já myslím, že se asi můžu pustit do hry. Všechno mám. Si tady vyměním jammer, dám si, nevím jestli lékárnu nebo náboje. Co mám vzít, hele? To je jedna, už to kosím. Spíš náboje, monotávím 16, nemá to. Tak a všechno si nechám do ready. Už se tu připojí další dva lidi. No tak víš co, ono mě to nevyhodí z toho lobby. Takže to bude lepší hrát takhle s lidma než s těma, no. Ježiš, ten Santa ještě tady. No je to karuhle nějaký dárečky. Mě to zklamalo, tady není. Tady vždycky byl dáreček a už tady není. Hele, balíček. Za to jsou taky prachy, když je najdeš všechny, no, ale je to těžký. Tebě jaký má? Tyhle, máš ty C4? Nemám, já jsem to nebral. Mě by zajímalo, co je tady v tom vlaku totiž, jo, víš? Tam je tak nějaká, něco tam, počkej. Jo, lékárna tam byla, lékárna. Aha. Ale ono to ve více misí, že se přes ty čárdě, že se dostaneš do nějaký místnosti tajný. A tam je třeba lékárna na boji. Jo, u toho Hoxna. Tam třeba v té FBI no, tam to je, budově, tak tam máš doma je zbrojovku. A třeba na Hoxna bych použil právě ty charges. Protože tam děláš hodně věcí, u kterých se hodí. Mám kokaina, jdu za váma asi. Tady dole se mi to nelíbí. No a já si létám, já se vnáším. Lehni. Správně. Tady hodím jeden. Jdu patra dál. Ježišmarja, ty vole, těch tu je. Jsem taky přemýšlel, že bych si sekundárku koupil taky to AKčko. Malý. Jo, to já chci jenom nějakou pistol, takže. Ono je sice na hovno, ale já tam mám docela dost na něj vylepšení. Ono je sice na hovno, ale mám tam docela na něj vylepšení, tak jsem právě na něj přemýšlel. Chtěl jsem nejdřív tu malou M4, ale byla by pěkně na hovno, tak ne. Či na tady tu misi jsem si měl vzít ten optiku, tyjo. Tu sniperskou? Jo. Tady by se hodila. To jo. Já stejně na blízko používám Colt spíš. Když já používám i na dálku, já používám spíš primárně ten Colt. Tak máme dárečku. G36. Ježíš, zase kachnu, tyhle. Ale tady mám dva dárečky, tak se podíváme, co tam je. Se možná hodilo něco větší kadenci. Ta M16 má dobrou kadenci docela. To, co máš, no to má hodně velkou, no to má nejvyšší. Ale má tak malou náboj, to že to vystříš za chvíli. No jo, ale já zase sejmu na dvě rány, že jo? Na dvě kulky. Teďko jsem na dávku sejmu dva. Ale ty jsi jaký našel ten Yellow Bull? Ještě čtyři by to chtělo najít. Jo. A to máš každý misi tady. Jo, já vím. A nikdy jsem ještě nesebral všechny. Tak, jo. Jsem se nikdy teda nesnažil ani. Už na to někdy zkusím. Ty vole, já jsem levej. Ty mě budou proklínat, až to uvidíte video.
Ale to tady je dáreček. Správným směrem, no. Ale kloupy. Ale náboje jsem našel v dárečku, ty vole. Taky dobrý. Tady ten kloukur je nahovno, že nejde vidět to světýlko. Ono jde vidět, jenom když to, když mu útočí přece, jinak nejde vidět. No, no nejde to. A to je i normálně. Ne, vidím se šel vidět vždycky. No tak. Jo, takhle vidím se, jo, no. Tam je nějaký dáreček. Kurde, jak se tam mám dostat asi, jo, tudy. Sniper, ty vole, jsem našel šperk za 7,5 tisíce. A tady je další balíček. To je zase kachna. Co máme tady? Šperky. Ale slyš, já jsem nespletl už tvoje jméno. Ajajajajajaj. Ta lanovka je na hovno. Jak to? Oni tam byli u té lanovky, ty vole, tam jich bylo. Tak ses měl pustit dřív, ne? Jo, to jde jo, tak to nevím. Já myslím, že jo. Ale další kokain. Tak pojď ke mně, ty vole, srna. A nemůžu tam nějaký sniper, co mě tady otravuje. No, to sejme. To bych se musel trefit. No, konečně. Jo, on už je tady. Ty velký má. Hej, on prostě nechcípne, ty vole. Kde je ten vrtulníček tady? To je ten vyzvedávací? Jo. Vzal někdo ty moje tašky, co tam mám schovaný? No, vzali jste, správně. Jdeš nakonec, když tak pojď sem, jestli chceš ukončit, pojď to ukončit. Už to chcete ukončit, jo? No. To jsme moc dlouho nehráli. No to je jistější. Tak já to dělám hlavně kvůli Mexiku. No, já mega. A to je prd, tohle. Ale expuje hodně. To jo. Ale není to ani na level. Pro mě. U mě jo. Ale já bych se možná trefil do nějakého lepší zbraně. Yes! Mám pažbu na MP5, pecka. Co najdeš teď po něco? Ty jsi si dal tady tu masku, jo? Já ji mám taky odemklou. Co mi líbí, jak to má tu dýmku. To dá znova? Už to dal znova, ne? Wow, nevadí. Tady to bylo stejně krátký, dáme ještě jednou, pak dáme třeba Hoxna. Tak jo. Taky dobře sklí. Že on to vyma, já si teď nemůžu vylepšit tu MP5. To je čuro. Tak Watch Dogs se hodí to. Mene, nevíš? Mene Watch Dogs, jo. Asi. No Watch Dogs si dal. Já jsem nedal v nic. Já jsem to rozekládal. Jo, my jsme ve hře někoho jinýho totiž. No neříkej. Ty vole, já jsem si dal MP5. Ne! Místo P90. Hej, tady by se hodilo taky to... Já myslím, že jsi to založil ty? Ne. Tady by se hodilo taky to házení. Já včera viděl týpka, jak na mě celou mapu si přeházel jenom, protože on měl nějaký daleký hody. Ten perk si hodem, ty vole, jo, to házel. Jo, jsem taky viděl. Já bych to dával zase sem asi. Dozadu.
Tak tady se dá jít. Já si ty dveře můžu otevřít rychle. No, není to zase tak rychlý, jak jsem čekal teda. ...25%. To je málo. Ty víš, otřeli ty dveře nejrychlejší. Prdele, tady jsou ještě jedny dveře. No tak to na to seru. Mě to připomíná Half-Life Deathmatch. Tam jsem místo sniperky taky používal Colt. Ty jsi ho hrál, ne? Mám dvě. Koho? Deathmatch, Half-Life. Ne, nehrál. Half-Life To jsi říkal, no, že jsi to myslel, ale není to tak. A tam právě nejlepší sniperka je právě Colt. No ještě abys nadával. Ale mám rychlejší sbírání batohů. Takže to mám za vteřinu sebratý. To se hodí. To jo. A rychlejší balení taky. To jsem asi 4x minul. Kolik nábojů vytýkám. Kurá, kam schovám náboje? Tady. Jdou ty dveře odpálit? Jo. Syna. Jo, šli by. Zase. Tyhle mezi náma je kloufr. Čum. Dávka do hlavy a leží. No já jsem mu taky jednu střelil do hlavy. Možná ne, chyla dobře. Já někam hodím střílnu. Někde bude, ta dodávka. Čili asi nějak na hovno, jako vždycky. No teď tady jsme jí měli hnedka vedle, jsme jí měli tady hnedka po tom oknu minule. Bacha, asi další koukur sem jde. Ne, tak to byl taser. A ještě jeden tam je. Není. Tady byl. Teď já vím, já jsem ho sejmu. Ty vole! Tamhle. Ty on to krade, kurva. Co na to šáháš? Ty vole, zase taser, ty vole. Já mám to vyhazovat z okna. Hector will be pleased.
driver's coming in now. The escape driver is coming in now. Chyba těch peněz. Ale píše mi Rus, jestli si s ním dám jedničku. Kam jde, ty vole? No už budeme někam utíkat, víš, totiž. Totiž nemá co to tady zůstat. Kam napíšu, že natáčím. Jo. Napíš mu, že je celebrita. No to je fakt, jo. To on je vlastně poprvý v mém videu možná. Vy jste furt jenom dole, ty vole, co děláte? Dělej pod sám, oni jsou tu tady, že? Kurva. Ty vole, to si děláš prdel, ne? Co to je, ty vole? Super, vole. Co jsi nechal dát? Taser mě čapnul, vole, no. A čumí na mě, ani se nedělá, ty vole. Mám ještě oživu. Jsem na dolů střílnu. Takže to zdrháme. Ježiš, já nemám přebito! A to jsou vlastně náboje ve mně. No to by se taky hodilo. Ty vole, já jsem levej, to je hrozný. Ale hodí se ta střílna, kosí to tam ta střílna někoho. Jo, já jsem říkal, kdo to tady klepe, ty vole, to je střílna si. Si asi nechám nakonec. Zimor je ten vrtulník. Kurňa, kdo je tady, to je asi Cloaker tohleto. Jo, tady si budeme schánět ho stage, ne? Ty vole. Dva. Jau. No, dobrý. Čum, co dělají, ty vole? Co děláš, ty kretenské štíte, ty vole? Mě tady odsunul. Ajajajajaj. Za váma. I pokládám strašně dlouho. Za náma, a jo? Pokos to... 4, 3, 2, 1, spojíme točko. Jo! Ty vole, díky bohu. Ty vole, ta vyštří do toho štíta, ty vole, to si dělá srandu. Ty vole, to, co to je tohleto? Kurva! No to je asi debil, nebo já nevím už, ty vole. Zase taser, ty vole. A tak taky o tu věc si nechám 100%. Nás tady zachránila. To bych to jinak nedokázal. Když se abych vás mohl oživit instantně vlastně. Tohle ty by se to hodilo, tyjo. Těžko říct, co je lepší. No, pojď. Jo, už. No, jo, ty jsi tam čekal, jo. No, já jsem bíl na boje. Ty víš, že můžu skákat z těch výšek.
Ty vole, kurva. Ne, já ty vole, ho nevidím. A místo toho jsem začal přebíjet. Kurva. No, tak jsem v custody, ty vole. Co se stalo? Nevím, já jsem v custody. Ty vole, ten Janus, to je blbec, ty vole. Proč nevlez do toho konce? Ty vole, to je dement. Ach, ty. To je debil. Pane bože. Kolik ona má ta Watch Dogs smysl? No, asi dva, že jo? Jo. No a teď jsme asi na tom. Dvě, no. Ale jako snou tady si taky sem nechám, tady to se docela hodí. Ale on to nakonec do toho vlez, já si myslím, že původně ne. Ha, už to berou, ty. Kurva, kde jsou ty dveře? Aspoň, že je nějak nenechají zmizet. To budeme házet někam. Sem takhle. Ty vole, já jsem ji nevzal ani. Ten plot. Přes. Tak tady ne. Ty vole, co to je? Taky štítů, jo. Kurva, co to je, tyvo, tady je nějak moc, ne? Tu si děláš prdel, on mě okličil, ten kokot! No. Co? Co tam dělal, ty vole? Civilista. Tu už zase nemám náboje, jo, taky dobrý. Co? Kde je taser, ty vole? Joha, za mnou. Cloaker, vole, pojď, kopni si ještě, ne do mě. Ty, to se nedá, tohle to jako... Tak tam nebije mezi nima, ty vole. Jako, přede mnou taser, za mnou cloaker a vedle bulldozer, no tak kam jsem měl jít, jako? Takže bys tam neměl být. Hej, ty vole, mě skoro dostihnul. Jo, pytle necháme rozkrást, ne? No, tu věž si nechávám, ty vole, čum, jak to kosí. Ona to možná nekosí, ale prostě mě kreje, oni střelí do ní, a ne do mě. A ona, já ani nemám vylepšený na ten protective shield, ne, co by měla mít. A stejně je dobrá. Já tady budu házet přes plot. Ty vole! Co? Jak to? Že na dvě rány zase? Kde jsi zase blbnul, ty vole? Vždyť já tady stojím, vole, mě dal na dvě rány. Ty vole, já se na to vyseru, ty vole. Další věž už kvůli tobě pryč nedávám, jako ty vole. Uni, nevidím, ty vole. Čemu mu nebugli nějaký? Ty vole, do chatu fakt chci teď psát, jo? No? On tu lehnul další, jo? Ach jo. A ten blbec dá ammo back sem, ne? Ty vole, já jsem přestal. Ach,
personal now. Almost lost it there, but you came through okay. Let's get back up and go to work. Si budu muset dát ten perk na to, abych ji mohl přebíjet, ty střílny. Co má tady bys to hodilo, to tady náboj vedou. Ale už je všechno přeházený. No ale říkej. To udělal já totiž. Kde je Duck 7? No to se ptáš toho pravýho. Jo, tam si minula. Ty budu házet. Co dělá tak daleko? Nevím. Tak jeho poslední střílna. Kolik jich máš? Ty vole, ale ona je fakt dobrá. Ona to posílala rychle. Ty klasický jo, jak ty vole, ty krade! Ty vole, tak ty střílna. Nějak jeden. Jsem určitě dělal pro tebe tady, viď? Ty vole, zase jo. Nevíš, já mám co říkat. Jsem taky na té zemi pěkně kampuje, ty jo. Co to je za level vůbec? Stovka! Ta vyšel hodně střílí. Nemá tam nějakého ship. Jo, tohle je další věc. Normálně tři tady byly za zdí a on jich odstřílal do nich, ten. Ty vole, úplně jinde. Šel se dole. Ty vole, co si dělají prdel, ne? Ty vole, to... To snad dělají schválně, ne? No to, že to je stovka. Já chcípnu taky, ale asi. Ty pičo, no tak to ne, ty vole. Tak jsem měl vsteka, když natáčím. Zase, víš co, na tři rány, proč ne, že jo? Hele, on to zvládnul, no. Tak to běžím zpátky k vám. Co zvládnul, nezvládnul. A nebo radši ne. No nic, vás tam nechám. Holk, nebudete mít tolik expo jako já. Které si mě tady nesejmou, jo. Vždy bych tam zůstal, tak bychom to možná ještě dali, ale to je jedno. No to je peněz, tyjo. Zve na expy. A oh, to tu nejsou špatný. Další level, pane. No taky. O, oh, možná jsem se trefil do zbraně. Ne. Proč to přepíná, ty vole, jestli ani nestačím podívat, co to bylo. Kolik je hodin?
Ty vole, to už je tolik. Co dal? On dal něco na overkill, ty vole. Overkill. A to už jsem dal na overkill, jako. A koho? Hnedka na poprvý tam půjdeme, no, do toho, jako, že se nebudeme zdržovat. No jenže ode mě nenechá nic vylepšit. Ještě... No. Jo, tohle to na overkill, no, tak to je frajer, no. Asi nechám. To jsem fakt zvědavý, ale. Nechceš otevřít ten vláček? Já mám sentry zase, já nemám ty miny. No. Já ten on je tam skill, že můžu mít obojí, ale ten nemám ještě. Rapper. A on je to ještě takovým blbým stylem. Ty vole, proč si dělá ten blbák? Který? Já chci, aby tady šel za mnou, ale... Napřed, už jsem měl jeden kokain totiž. Ty vody jsou tři hned. Já vezmu toho... ...cátce. Aby jsme měli, kdyby někoho z nás jenul. Si budu muset najít na internetu, jestli jde, že by měl jako primární sentry. A použít jakoby ty charges, ty bez toho, že by nebyly jakoby první. Co pak je tady? Aha, skript, no tak. Tak to je nic. Tyjo, tady v tom příkopu, tyjo, tady jsou docela dobrý věci. Teď jak se dostanu. Hele, hrajeme na overkill sobě, až nikam až do prdele, že jo. Hrám kokain. Máš něco proti kokainu snad? Mám, no. Ty vole, už... Ty krá, už jsou tady, ty vole. Teď to říkám, ty vole, že tam jsou. Já jenom říkám, že už jsou tady. Jestli se nedostaneš ven. Ale prosím tě, ještě jsou tady ty lana. Ale to není Ují. Doma sentry taky. Tohle není moje, ale nevím proč jí položil teď, tyjo. To si jich má hodně. A položit až se... No, má dvě maximálně. Tyjo, ty Benga toho nějak vydrží, ne? Na ten overkill. No, hebil na headku z Coltu, takže... Pohoda. Ty vole, snajpera ubral mi půlku života. Snajpři tě zaberu, sejmu na dvě rány. Vidíš tu někoho okolo? Tamhle, je jeden u dveří, měř na něj, ne? Co? No tyjo, ty jde brzo, ty. Že byl nějaký divný, že ani nestřílel po nás. Bude custody. Ty nám kradou pytle, ty vole. Polož to, ty hajzle. Tamhle další dole. Ty vole, já to tady dávám na co?
Kam s tím jdeš? Do hajzlu. Kde je oživně? Ty vole, bulldozer je tady. Tu sentry bys tam mohl asi hodit, hele. Aaaa, do hajzlu mě stojí mu znovu. Jo, teď bych se hodila sentry. Ježiš, já mám náboje, já si tím pěkně střílí. Hej! Mě taky. Já teď už tě beru. Ty vole, jsem shield, a ten debil ho nesejme, ty vole. Ty vole, bulldozer, kámo. Shield, hele, mě sejmul, ten bulldozer, to je byl vedle mě asi. No ne, asi. Kde je pro mě? Jaký mám pě? Ty jsi taky dobrý, ty vodi pro mě, ne? Jak asi, no dobrý, ne? Co jsem? No sejmi je, ne, a pojď. No, či MP5, ne? Dřeba. Hej, pičo, to se... Ale ty vole, čím na to? Já musím... Hlavě, já mám... Bacaj! Ty kokot, no tak tohle ne. Ale, mám kokain. To je dobrý, no? Ale my jsme ale ještě ani neodvezli toho prvního. No, neříkej. Kdo to tam le... Vy jste všichni kastory? No jo, ryť jo, ryť, to říkám, že neutečeš. Ty se moc slámíš na co. Jau. Už bys překvapil. Bacha máš, ty vole. Sebe hodně, tvé, ty tam jen tak stojíš. Ne, taky mohli počkat, ne, kreten, ty vole, nejsem dopadl dolů. Hajzle jeden. Aspoň, že se zpomstil, co? Oh my god, ty vole, no, proč to dává na overkill? Proč on to dává na overkill? Když chcípl i u Watch Dogs, ty vole, pětkrát za sebou. To je pravda. Kde jsme to dali, víš co, tak si říkáš, že jsme asi dobrý. A kdyby mě nechal vylepšit si tu MP5, tak možná bych to i dal, ty vole, že ne? Musí hned přepnout. Kurva. No, on už bude 9. Co to dal? Hele, on si dal, on dal DLCčkou misi, tyjo. Ale vyhodilo mě to z ní. Možná kvůli tomu. Tak něco vzal. Položky opět. Počkej, tak já jsem po klikacích mi si vylepšíme věc. Si potuním tu EP5. Jo. No, nic mi to moc nedá, dáme to nějaký koncel... Concealment. Jo, skrytí, to je, když děláš stealth, tak vidíš, že tu zbraň neuvidějí. Jo, tak je, jo, takhle, ono mi to tu pažbu vezme. Aha. No, tak to mi úplně třeba k hovnu. Se pak klip schovám. Oni pak, ty, co jim to se bere pažbu, tak většinou pak mají tu, že víc kopou a... Když jsem nějaký zbraní jsem to tak měl. Zkuknu si možná nějaký perk. Ale když jde na jízdní, tak ty mezi nama můžeš měnit výzbroj, že? Cože? Že když máš na víc dní, tak mezi těma dnama můžeš měnit výzbroj, že jo? No. No, když kdybychom hráli to Hoxna, tak asi v Wohnek bych si vzal ty charges. Protože tam dole se hodí na ty dveře, v tý první dní, a ve druhém se hodí na... Vlastně taky na ty dveře, tam nikdo preferuje. Nevím, do čeho mám investovat prachy. Do chlastu. Tak se nedá koupit, škoda. Jo, ty myslíš ve hře, aha. Já myslím, že tady.
Tak já dám toho Hoxtna. Na jakou dráš obtížnost? Na jakou bych měl? Hard, buď hard nebo very hard. Nevím, ale která. Já už jsem to dal na very hard, ale zase... Když nebudu mít střílny, tak můžu být těžký. Tak já to nechám otevřeně, ať seš tak někdo připíchne. Jo. Já jakoby za chvíli budu mít i to, že budu mít oboje. Což bude ideální, jo, jako. To ono tady na rozdíl od jedničky se tak často neodpojují a nepřipojují, mi přijde, jakože jsou fakt připojený a nebo odpojený. A to jsem vlastně tam i psal na tabázi, ne? To mi dalo nějakých 300 000 expů, ale 100 000 mi to sebralo. Protože jsem byl mrtvý na konci. Počkat, ty máš to páčení zámku, že jo? Jo, ale ne to... Který myslíš? To, že páčíš zámky rychlejš, tak to já si vemu věž v tom prvním dni. V tom druhém se mu ty nálože. Protože ty nemůžeš páčit ty speciální zámky, že ne? Ale můžeš páčit ty normální. A v té první misi jsou jenom ty normální vlastně. Ty můžeš páčit dokoliv. Ale ty pak budeš moct páčit i ty lepší, no a... Tak to si v prvním mám v centry a ve druhém se mu ty charges až. Jo, yeah, takže... No, tak asi start. Yeah, já jsem si mohl říct optiku. Už jedno. Tady zase tak nepotřebuješ. Tady by se to hodila, tady to taky na dálku. Ono v interiérech je to blbý, v té druhé bych si myslel sundat. No to bych, to je vlastně blbý, já ji nemůžu sundat mezi těma. No to nemůžeš. Nic, no. Že je to stejně jedno. Jinak to, jak ta ten poslední to V, pomlčka 100, tak to je ten maximální level. Já vím, no. Ale on se odpojil. Co si říkal, že jsme lámy. Já nemám žádný Včko. Sakra, jsem tu ženku vzpomenul. Jo, je ti jasný, že když se nám to nepovede, tak ten druhý den nemůžeme opakovat. Proč by se nám to nepovedlo, jako... tyjo? No, jenom že to je právě to pro útěl. No. To já vím, že tomu tak je. Jo, ten klouker, ty vole! Ten svině, ty vole. Na dvě rány lehnu. Ty si do ní možná vystřelil předtím asi to. Co ale ne, on vlastně kloukra dám na dvě hezky. Taser. Jo, ježišmarja, já přebíjím. O, díky.
No super, no ty vole, zasranej flashbang. Co seš ty? Ježišmarja, ty vole, dvakrát dole už. Jo, ne, někdo nesebral to. Co děláme? Nemá. Vodka? Ty vole, je za mnou. No, to mám zdravýho. Jo, já už jsem zase na zemi, jo. No, to je dobrý, jo. Dělej, na mě, za náma. Střílej, ne? No, čím? Já nemám náboje, vole, do MP5-ky. Ty... A ty furt do mě někdo střílí, ty vole. Střílej si, vole, no. Jasný. Ty vole. Jdu tam, tam je štít. Jdu tam, tam je zase někdo. Ty vole, takhle brzo dává střílu, no to se mi ještě nestalo. Ty. Zachrání vás? Každý střílu nemůžu vzít a použít ji jinde. Aspoň vylepším ten drill. Tyba bulldozer. Tu už mě doporužili i náboje, jo. Já? Ty vole, jsou na té zemi furt, to není vidím. Nedí se, tady se nemůžeš někam schovat, ty vole, tam jsou všude. Ježíš, ty vole, on taky nepozná, kdy má jet, co? Čisté, je to tu čisté. Určitě už jsme tady u toho parkoviště aspoň. Yeah.
A to ještě technik má vlastně skill, že můžu mít o 15 víc nábojů, to by se mohlo taky hodit. Ale jakoby o 15 víc zásobníků, takže jako celkový hromadí nic nepřidá. Já myslím, že mu máme se sundat ty pláty. Jo, to až potom vlastně. No. No nic, jdem dveřovat. No, ty bys na to měl být jako dobré. Já budu chodit s tebou. No, není to moc rychlejší, ale dívej. Já tě budu krajit. Moc rychlejší to není. Jo, jde. Tyvej, kdyby ten kratán nestřílel vedle, tyvej, nebo to bylo lepší. Ještě bude stěžovat. Jo, a na Very Hard, když to otevřeš, tak tam budeš tím buldozera. Kde? On, já jsem ho tam teda měl. Jo, takhle. Vevnitř, jak je v tom videu, ne? Jo. On tam bude. Ale... Měl jsem ho tam teda, no, tak předpokládám, že tam bude. No, ty vole! Jo, je tam. Ty vole, to jako lehnul, jo. No tak se do něj stříleli dva, ne? Ty vole, ale vím, 3 vteřin asi. Jako jo, tak oni jsou dva, různý druhy buldozerů, hele. Já jsem, jak jsem včera koukal. Tohle byl nějaký ve... Ty věci jsem u ní flashbacka, tak jsme v prdeli. To já bych položil centy. Jenom náboje, kurva. Naštěstí ty vlastně kliku, že na druhý dveře hned. Dobrý den. Za blast! Ty vole, já nepoložil ani, ty vole. Dělej o všechny, já vemu ten. Já jsem u auta, ty vole. No ty jsi u auta, no? Tak to... To tu nějak to zvládneš. Ty vole, taser. Aha, milý. JAU! On je tady další buldozer. No. Ty vole, kdo má ten tiket? No ty vole, ten na zemi, no to je dobrý teda. Jelej, věří mi ti. Já ti budu říkat, když někdo půjde v tobě. To tím nikdo. V pohodě. Jo, vlastně všichni tuhý, jo? Jméno. Mně se jak dlouho trvá, než položím tu sentry, já bych si mohl to lepší i tamto. Ty vole, vy na mě buďte hrdí, jako. Když tam nikdo nebyl, prosím tě, když tam byl sám. No to jo, ale kdyby se pro vás vrátil, tak asi bychom to nedali. No to jsme teda hrdí, se pro nás mě nevrátíš. To se mi vlastně stalo teď, když jsem něco hrál sám, takže jsem úplně překvapil, ne, že se pro mě normálně vrátili, ne. Když jsem nepřišel o těch 30%, to se jinak sebere. A to jako fakt nemuseli, jo. Jako, kudá bych se jim ani nedíval, kdy mě to nechali. No tak ono to dává to, ne? Zkušenosti, když všichni přežijete. Jo, ale to už není nějaký rozdíl. Ale jako jo, no. Já bych si mohl vzít ty rušičky, ale já se mi ještě nemůžu otvírat dveře. Já se nechám ty sentry, protože ty zem. Tady nás to zeměl o tolik nezrychlý. Ne. A on, když někdo má tu keycard a nepoužije ji na zablokování, tak se to dá taky otevřít hned. Ale jenom na jedny dveře se to dá použít. No, oni jsou tady dvě karty. Kde je ta druhá? Nevím, ale já jsem to hrál včera, tak jsme měli dvě karty. A mě taky přišlo, že jsem našel jednoho, který měl dvě. Ale to nevím, kde je ta druhá teda. Jedna je tam na stole, v té místnosti, kam jdeme. No, ono se to dá odepnout v těch hasec. Tam máš ty polohy. Jo, to je možný. Tak s vámi, jestli tady máme lékárnu. Ne, on to je zavřený. Tak já to... No. Jo, to, je to jsou lékárny, ale potřebujeme kartu nebo rušičku. No, tak když nážeš kartu, tak budem k ní
Lékárnu. Lékárny. Dobře. Nebo zbrojku. To je asi nejlepší, no. Hele, mami. Tak tohle ne. Uhu. Kdo to tam je? Už víš? Skoro nikdo už tam není dva. A kloukr. Nebo nemám spíš jemkou zbrojku? Jsem vystřelil a... Ještě dřív, než jsem stačil vystřelit, tak už ležel na zemi. Nebo nemám odemknout zbrojku? Tam myslím, že je tady. On už tady odemknul někdo lékárnu. Jo? Tak ještě zbrojka by tady měla být někde. Tyhle, já už si nepamatuju, kde ona byla. Na to kašli, otevřít když tak nějakou místnost později, kterou budeme potřeba otevřít. Počkej tady. Neotvírej nic, už nějakou daj. Čemu je tohleto? To jsou schody nějaký. No ta zbrojka se taky hodí, tam jsou granáty. Co tu někde Počkej, co granáty? Ve zbrojce jsou granáty. Aha, ty jsi otevřel? Ne, já ji hledám. Ty by se ale hodili, to jako... No a teď právě proto ji hledám, ne? Že tady ty ceduly mi to moc neřeknou. Ono to tady není napsaný. To no. Kde je to? Tyve, tak kde je ta zbrojka? Co to je to Foreign Sykes nebo Six? Ty vole, kloukr. Tyve, ta bude zase jinde. Tyve, kde je ta zbrojka, to by se tak hodila. Director's Office, no to nehledám. Tyve, samý taser tady. A nechcípne prostě. Ale já jo. Ty vole. No minule ta zbrojka byla tady. Tady myslím, že v těch dveřích. No tak jako mě dochází ammo, víš? Myslím, že tak nějakou normální zbraní, kterou si dám mířit. Mám MP5-ku. To má nábojů dost. Za tebou, ty vole. Malík jsem moc nejmu. Jsi mířil na štíta. Ne, já jsem pak mířil na něj, na to. Položím náboje někam, už nemám. No to asi ani nebudu brát, já ani nepotřebuji. A jo, tak tam jdu. Jak to, že tady není zbrojka? Protože bych ji použil na ty schody. Mě by zajímalo, co tam je na těch schodech nahoře. Proto, ty se tady zdržuješ. Co? No máme jít proto, ne? Dolů. Mě by zajímalo, co je na těchto schodech. Totiž. Má být svině a dát to tam. Aspoň upgradenu ten drill, i když na těch 18 vteřin, nebo 9, 7, 8. Hlavně o kolik vteřin to bude rychlejší, když to upgradenu. Pustý. No, o vteřinu. Máme to o vteřinu rychlejš. Už byl skoro otevřený. A tady je další, tady já koukám na další tu keycardu. Čemu, kde jsem? Já jsem nahoře. kopírka. Jestli tě sejmou, tě. Tady nikdo není. Ale přemýšlím, že to tady skočím dolů pro tu keycardu. Au. Kde pak seš tady? Stay frosty.
No tady ty jsem odebral. Jsi otevřel tady to. Jo. A jo, to se hodí, ale bych tady. No tak víš co. Ty vole. Sem někam, až budeme utíkat, tak někam sem dám sentry nahoru. Ty oni se respawnou jakoby za tebou. No já vím no. Ještě bych to mohl dát na druhý schody. Co ty kreteni dělají tam dole pořád? Ty tam kempujou nebo co? Ty vole, proč to nezapnout ty vole? Oni jsou u toho počítače a nemůžou to zapnout. No asi nemůžou. Ty vole, bych tam ježel spát. Já tady zatím budu likvidovat tady ty nahoře. A jo, ono se jenom čeká, než se to oto. Tak to je ústý, ale to... Furt nevím, kde je ta zbrojka. Ona by se jako vhodila. Ty granát... byl plen, tak proto nebyly vevnitř. No. Ty granátky, ty by tady dost pomohly. A sniper. A on ti to tak, ono ti to ani nikam nepustí, ty vole. Ty vole, oni je nevidějí, nebo co? Nevím, já jsem tady nahoře, to jsem tady v klidu. Tak dělej, ty tak krávo! Tak ne, už nejsem v klidu. Ajaj, sniper už si mě všimnul, že jsem nahoře. Jau! Ty vole, trefil se do mě. Já ti dám, ty vole. Ty vole, by se tady dalo přeběhnout na tu druhou budovu. Ne, taser, kde? To prdele, Jo, přesně, proto jsem říkal, abys nebyl tam. Ty vole, ale já jsem se ho fakt nevšiml, ty vole. No já tam k tobě nedojdu, ty vole. Ty, ty schody máš hned u sebe. No ale já to uživu jinýho. A teď už to nestihnu. A já mám tu kartu, to by nám otevřela rychle ty dveře. No a první se ještě dojdu. Prdele. To jsou polami, ty vole. To není možné. No hlavně, že jsi ho oživil, co? No lidi, já bych to k tobě nestihl, jsem to říkal. Sich. Já jsem nebyl tak daleko. Teď jsem byl přímo nad tebou, dá se říct. Říkal, že nemáš být tam nahoře sám. Teď já už jsem šel zpátky. Ty se ani nerespawneš a nemáme tu ani žádnýho rukojmí. Ale myslím, že jeden z těch dvou ho udělat umí. Nebo jo, měli jsme na začátku. To je pravda, jeden z nich to umí. Hmm. Napiš, ať dělají tu rukojmího, než to můžu. Nebojím se, napiš ty. Já to tu kosem. To tam jenom čumí. Jo, my ho tu máme. Kde? Výborně. Někdo jsem dal naštěstí. Už tam nalez, ty vole. Proč mi to dalo náboje? Aspoň něco. To je jaké škoda, by se ti levely vylepšovaly. Ty vole, cloaker. Pomoc, pomoc, pojím. Jako kdyby si expil podle killů, to bylo docela dobrý. Ne podle killů, jak vědnice, víš co, si dal level, zvýšil, dal ti to náboje, zdraví. Kurňa, já nemám tu kartu. Myslíš, že bude nahoře ležet? On jí má ten Vaxi, Joe. On jí má. Nikam nechoď, nechoď tam. On jí má. Vaxi, Joe. Jo, já vím. Tam lezeš, ty... Co děláš, sakra? Si pro... tam sejmou. Ale sejmou. No... A už...
Já jdu s kratkou, dívej. Kurně, jak to teď slezu? Neslezu. Já slezu. S kratkou jdeš, já už tu psem, to je s kratkou moc nechci. Jo, nic tam nahrnete, jasně. Tak co mám dělat? No jít někam jinam, aby nás nás nemohli jenom flashback. Čtyři headky dostal, teď pak utek buldozer. Okay. Netně, to se bude dělat chvíli. Ty mám taky nějak málo náboju, ale to je. Co? Ty na tý zemi furt. On totiž nečumí za sebe. Já mohu zůstat nahoře a takhle jenom sniperovat ze zora. Ale proč to... Jo, to je čout z toho cigára, ty vole, já jsem si říkal, proč za to bude čout. A bacha, on tam bude bulldozer, jo. To tam musí rychle naběhej. A tam zůstal jeden. Jo, je tu. Ty jako dostal 4 headky, takže jakoby mě neměl vydržet moc. No je tady spíš štít. Jdu nahoru. Počkej tady, ty vole, nechoď nahoru. Ale tady je někde ta zbrojka. Jenom dva. Vy si klidně odejdete vy dva. Tady je někde ta zbrojka. Tady je někde ta zbrojka, teď to říkal. Kurva, ale kde? Já vám jdu helfnout, já je tady pokosím ze zhora. Ty vole, ty to musíš vždycky tak nějak potlout. Ty vole, ty tu hru moc tu hru... se máme vrátit, konec. Moc tu hru bereš vážně. Když to až to budeš procházet, tak nikdo neklepne, pač tady nikdo není. To je dobrý jenom, ty vole. Ty vole, cloaker! Ty vole, díky bohu, já jsem se umul. Tak ty jsi měl fakt nasranou, ale. To si dělají prdel, ne, ale už. Ty vole, tam mají ale tam mají místnost, kde jsou lékárny. A my si tam prostě nemůžou jít oživit. Co to je? Ty vole, to je ten bulldozer. Novej asi. Tyba, já už mám skoro náboj do ničeho. Jdeme ten bulldozer, ty vole. Já se rozchválně obejdu. Nemám moc života, ty vole, by šel se jim už na jednu dávku. Ty vole, cloaker, do hajzu. Já jenom náboje, to je to říci. Splný zásobník ani ne celé. No tak tady někde ta zbrojnice. Kurně, ale kde? No my už stejně nemáme kartu, takže to je jedno. Vlastně seber mi tady ty náboje na zemi, ty ne, já jsem to všechno neviděl. Pojď nahoru. To jsem víc bezpečí. A jdu vyměnit. Kde hele armory je prý otevřená? No. Ale kde? No já nevím. Však to tady celou dobu říkám.
First floor. Na prvním patře někde. A to je co, to jak jsem já? No to je ta, kde jsi. Tak to si děláš prdel tohle, ale. Pozor. Docela ostrý. Je někde tady, tady někde tady. Ale tady, armory. Tady. Jsou tady granáty? Jo, jsou tady granáty, hele. Paráda. Si vem tři. Můžeš tři vzít. Škoda, že ty brokovníci se taky nemůžeš vzít. Tady není nekonečno granátů, že? Mhm, nerespavnou se. A hází se trojkou. To vím, já už jsem používal. Pěkně na hovno taky. A vůbec se jako nikam ani nedohodí. Ale jako granáty se budou hodit. To je taky dobrý. Zachraním Hoxtna a já za něj hraju. Ty nehraješ za Hoxtna, ty hraješ za toho Justna, ne? Asi. No já to já hru za... Já jsem si to vyměnil. On je tam jenom tak napsaný, ale to je ten Justin. Ty nemůžeš hrát za Hoxtna. A když já ho mám jako postup. A on má ten hlas. Když třeba sejmu někoho. Teď to by tady byli dva se stejným hlasem potom. Teď on tady normálně mluví. No teď jsem udělal granáta a řekl toho prostě Hoxnovo hlas. Tak nevím, to je divně. A i to je jedno, no tak. Čum, jak oni tě ty benga hned vidí, ty vole. Víš co, já jdu tam nahoru k tobě. No? Z tebe nervózní. Pak máš tady koukra. Už ne. Zase někam lítat, ty vole. Tady bych to asi hodil horem. To bylo. Joha, on mi granát bok v ruce, taky dobrý. Joha, oni asi našli ten, kde. On se vlastně dá asi podívat skrz okno, no, a zjistit, kde. Čo, tam nevidím, kde. Pachara, jde tam taser. Tyhle, furt tady někdo opruzuje. No jo, tady je ten taser, ne až tady. Tak já nevím, proč otevřel jenom jednu. To je fakt. Víš, se k tobě nedostaneme. Víš to. To nikdo není, oni jdou po vás totiž. A zase tady nikdo není, to si říkali předtím. No předtím jsem byl tam, kde jste byli vy, teoreticky, víš co, já jsem byl hned nad váma. No ale víš co, my se k tobě nemůžeme dostat, tak jako kupná. Můžete, je to kousek. To jako vyskočíme, jo, nebo po schodech? Teď já jsem... No, ale to bych musel celý obejít po těch schodech. Já jsem hned tu schodu, ale... Ty musíš jít k tomu, no to je jedno. A mě nalehni, jinak je tam nechá. Ty vole, taser jsem slyšel. O, on je za mnou taser, ty vole! Já se pojím. Ty vole, jestli ty krtani utečou. Jo, zabil jsem ho parchanta. Ty vole, já ten server táhnu jak podělaný. Ty vole, to je bulldozer nebo? Ne, není. No tak tohle je ale, tohle je. Ty pič. Ne. Kurňa.
Koukám, že skoky z velkých výšek se nevyplácí. To jsou dementi, ty vole, oni nemůžou vzít servo, oni utečou ještě ne, ty vole. Ale když ho zachrání, to ctí. To jsou paka. Ty vole, takovýhle mě fakt serou, ty vole. Ale proti mě byl ten nejhorší buldozer, ten s tou lepkou. Ten nejhorší, nejsilnější. Dělej, pojď sem, ty vole, nemám. No, jsem. Vem ten trest, vem to. Puča, kde seš? Ty to hoď. No, no to nejde rychle. No protože já to nesu jak ty krokem ty. No víš, že máš u toho routník v ryžce. Musím, tak já jsem to na to, abych to střílel. Já na to, abych tady tahal věci. Jo, ke střílem ty vole. No jo, jenom na ty... No ty střílíš ale vedle jako. Kecáš ty vole. To je P5 přesná jak svině totiž. Pojď nahoru. Tak jo, tady bude ten buldozer určitě ještě. Tak jo, nebo tady máme. Ta get z Česka je dobrá, že? Ještě měl by být, neby být tady. Ty on tady není? Kom zdrh? No víš co, jsem přišel já, tak se vidíš tady tu hromadu? To jsou moje. Mrtvoli. Co umřeli smíchem, no, když to viděli. Závistí. Ale je dobrý, že ty můžeme brát ty náboje od. Tyve, ten bulldozer teď divný kam zdrh. Moje je schovaný určitě, a on to je zrovna ten černý, ne, s tou lepkou. Ale tady jsou další kanceláře, jo. Do, tady toho je. Pak na snipery. Tyve, tady, tady je můžeš chránit ze zhora. Tak rád jsem spadnul. Ty vole, ne, Cloaker! Teď komp ke mně běžel, já jsem se mu schoval. Kde seš vůbec? Já jsem se mu schoval do kanceláře. Já kosím toho Cloakera, už jsem ho stejnul. To tam nemá. Já? Já jsem pod tebou, jakoby no. Jak zase mu? Ty vole sniper tady na mě furt míří. Ty pistoli jsem na ně střelil, ty. Tak bych asi jinak nevím. Tady seš. Sniper dead. Ty vole, ne, ty vole Simon je furt tady, ty vole. Vá, už jsem ho klepnul. Teď je, ty vole, teď je tady náboj. Prout nahoď, když tam seš. Ty vole, já jsem ve smouku. Myslím, že tady nikdo nebyl. Jsem ti to taky pročistil ze zhora, víš. A počkej, to neseš ty. Ty jsi byl na druhé straně, já jsem tady byl taky. Jo, tak já jsem chránil tady toho Voxai Joe. Se budem na schodech. Ty já mám vlastně ty granáty, že jo? Já jsem ani nepoužil. Jsem tady mohl použít. Já ani nejsem tady. Ty jak Cloakera se mám s ním odprask. Přišel moc pozdě, ale. Jau, FBI ty vole. Když jsem to Cloakera tak sejmula. Ne. Parchan to je jeden ty vole. Vydat pažbou, sviňák. Nebo facku mi dal, nebo já nevím, co mi to dal. Ty vole, než ten granát vybouchnul, tak já jsem to si postřílet, ty vole. Jsou strašný kurvy, oni lezou dozad totiž. Už? No lidi, jo? Nemám náboje. No jenom vememe a jdeme. Já nemám náboje. Oni tady měli úplně. Ok, to tady docela plný.
Ty vole, zase ten granát tady hážu zbytečně. Kde je bulldozer? Je tamhle. Označte ho někdo, já ho nevidím. Ty vole, já jsem to raději už vystřílel, a mu to hádat stojí. Co to je? Co to je? Ne! Ty vole, to jsou... Já říkám, oni strašně... Oni lezou dozad, ty vole sráči. Oživuje tě někdo? Jo. Ty vole, mi vlezlo dozad, ty vole. Že bych se ještě střelil pro tu lékárnu, ale nebo to přežiju. Tady ještě budeme muset drillovat. Tady ještě budeme muset drillovat. Počkej, ne... No, já už tam jsem, ne. My bychom měli tu keycardu moji. Tak okej. Okay. Co je tady v té tiskárně? Hele, on to otevřel. Jo? Se jamrem. No. Já jsem zrovna našel kartu na tiskárně. A to byla tam vepředu hned. No, u té tiskárny tady hned u dveří byla karta. Jo. Mi to ani nesebere ty expy. Nějaký achievement mi to dalo. Ty vole, slušný. Ty vole, 1,5 milionu. Hmm? To je pěkný. Ty vole, kolik by to asi dalo na overkill, ty vole. Ty! 500 tisíc expů. Pěkný. To je tím, že to ještě pro job, no. Já jsem to dal v sráně, aby to byl pro job. Dva levely z toho, hej. Ty vole. 54 jsem. Já 66. Nice. By to mohl hrát víc karet aspoň. Ale já to dám sem. Ale já jsem se možná trefil do zbraně, pojď. Já ne. Ne. Materiál, no. To je super teda. Já to tady asi ukončím. Ale já jdu na záchod. Jo. No nic, takže lidičky, pro dnešek bychom to ukončili. A určitě zase příště. Takže mě sledujte a očekávejte tak, nevím, tak 2 až 3 dny, že bude zase další gameplay. Tak se mějte, čau.